Dobrý den, dámy a pánové, já jsem Medojet, jsem tu Difas. Zdravím. Hrajeme Diablo 3 a bavíme se o hovnech. No, takže. Teďkon, já mám takových víc spíš dost nevideoherních hejtů. No takže nějaký hejty na mě, jo, proto se... jasný, tak my dva jsme skončili. Takže první hejt Difas si pořád zpívá. A já kvůli tomu asi 10 minut nemohl ani začít točit. No a co, všichni to určitě viděli. Dobře. First, let me take a selfie. Ach, já to video dám do popisu. Jinak to nepůjde. To je ono, o to jsem celou dobu usiloval. Jo, no tak když už tady jedem hovna, tak ať se lidi můžou jít hovna příště s náma, že jo? Jo, hovna. Páni, někde je tady, kde je ta Elitka? Je tu někde? Tady, zabij mě. Já už to mám. Už jsem na to najel. To jsem z ní mocný meč. Já taky. A sekeru teda spíš. To je jedna ručka nebo obou ručka? Obou ručka, hrozně špatná. No. Takže. Tak. Pojď do mě. Začneme něčím hodně takovým zvláštním. To byste ode mě nečekali. Ale poslouchejte, jo? Věc, která mě fakt sere poslední dobou hlavně, je japonský porno. To jsi nečekal, co? A víš proč? Ale jo, čekal. Ne, vidíš se, protože já nevím, jako jestli jsi někdy viděl jsi někdy japonský porno? Teď ho definuji, jako jestli bylo natočeno v Japonsku, nebo v něm hrají Japoni. No, ideálně úplně komplet japonský, že tam bylo natočený, hrajou v něm Japonci. Nevím, já většinou nekoukám na titulky, takže nevím, kde bylo natočeno. No tak, prosím tě. Ty poznáš podle té cenzury debilní, že jo? No. No, už víš. Ano? To je dobrý. No, tak jednak. Ty Japonky? Co to s nima je? Proč prostě dělají taky úplně... Slyšel jsi to někdy? Víš, co myslím? Jo, vím. Prostě dělají úplně jiný zvuky než všechny ostatní holky. Takže to s realitou, to... aspoň doufám, že to s realitou nemá vůbec nic společného. Jako by porno s realitou mělo něco společného. Jo, ale jako, to mi řekni, já vím, že Japonci jsou ujetí, víš co? Když tam můžou prodávat v automatech prostě kalhotky a takové věci. Použitý. Jo, no, tak jinak by to nemělo cenu, že jo? Ale prostě... nějak moc nechápu, to. Prostě ty zvuky jsou úplně nepříjemný na uši. Co? Takže se na to nedá koukat. A přitom Japonky jsou tak hezký. A má to nejvíc shlédnutí. Většinou. Jo no, vždycky ti to tam vyjíždí v těch nejoblíbenějších, pak to zapneš a úplně... A jenom co, na to se nechci dívat, to vypadá jako kdyby tam mučil něčím. Tak třeba v Japonsku, nevím, ty holky mlčej, tak jako jakýkoliv zvuk je lepší než žádný. To by mě zajímalo, je to možný. Je to dost možný. Právě. A ty japonský hry jsou taky dobře úchylný. Viděl jsi tu hru, nedávno jsem viděl nějakou japonskou hru. Dostihy, no. Víš co. A sásky? Ne, jenom dostihy. Jo, vůbec... to jsem taky viděl. Viděl jsi to? Jak tam, jak tam jede ta hromada? Všechno možný tam jezdí. Všechno možný tam jezdí, přesně tak. A já nějak vůbec nepochopil, jako pochopil si, co dělá hráč v té hře? Ne, jede kupředu. Jako, jestli tam jede, já nevím co, třeba nějaký lidi na dvojkolo, nebo co to bylo? Jo. A prostě nějak přes sebe různě lezou, že jo, sedí úplně... Týpek na Godzilla tam taky snad byl a nějaký takový ten kůň. Jaký zebře, nebo jak si mu točí ta hlava? Jo, je kůň, který mu se točí hlava, jo. Týpek, který mu se točí hlava. To byla prostě fakt divná hra, nebo pak jsem viděl nějakou další hru od nich a tam prostě si koule sraček, víš co. A snažíš se prostě, valíš se světem a nabíráš na sebe... věci, postupně větší a větší, až nakonec na sebe nabíráš prostě celé kontinenty. Jo, tu znám, to je dobré. Ale co je to kurva za koncept, když je to úplně divný.
Je, ale to zrovna mi přišlo, to bylo i na PSPčko, na všechny tyhle ty další kraviny. Ty jsi to hrál, jo? No jasně. Jaký? Nějak to, takový divný název to mělo. Tak je to japonský, to je jasný, že to bylo divný. Takže jako zrovna na tuhle hru mi nešahej. Na japonský porno klidně, ale... jo, a na dostihy? A co ty víš, třeba je to v reálu taky fakt dobrá hra, viď? Jenom vypadá kurva divně. No nevím, tomu zase tak moc nevěřím. Tak minimálně koukat se na ty let's play je fakt zábavný. Jo, na nejlepší, když to jakoby hraje někdo, kdo ví, co od toho čeká, a jakoby je tam někdo, kdo to nezná. A ty na to koukáš taky a neznáš to, víš co, tak je to úplně stejná ta reakce s tím člověkem, úplně. What the fuck, o co tady jde? Jo, no, protože to je fakt kurva podivnost. Ach jo. To je dost. Co? Tady to jsem fakt celý neprocházel, když jsem tudy chodil sám, je to tu všude takový IP. Ale je tu dost věcí, to je pravda. Potom tady mám takový... Věděl jsi, že to? Že asi... Nevím kolik procent. Kolik čeho? Američanů. Ano. Nějakých 30% Američanů nevěří na evoluci? No, teď jo. Protože jsou tak věřící, že... Věří, že tady... Bůh udělal tak a před rokem 2000 nebylo nic. Jo, no. Nebo před 2003. Oh, historic card. Nebylo nic. Jasný, no. Ale nejhorší na tom je, že oni se učí... Jak oni tomu říkají? Kreacionismus? Mám pocit, tomu říkají, že se to učí normálně ve škole. A teď jsem viděl, jak oni jsou chodí ty... do školy, no tak, tomu přece nikdo nevěří. Teď jsem viděl video, taky ty, znáš to, jak jsou vždycky, jaký ty nejlepší špatný odpovědi na testy. No. Tak jsem tam viděl, jak nějaká holka právě napsala do testu jako odpověď, ježiš, jak vzniknul, prostě tam byly nějaký možnosti úplně ve stylu Bůh, jak vznikla země a prostě možnosti. Bůh ji stvořil. Pak tam bylo něco jako Buddha ji stvořil, víš co, takýhle prostě úplně vyloženě ještě proti jiným náboženstvím zaměřený. No. No a ty pařka úplně si řekla co? Všechno to škrtla a napsala za to úplně Big Bang, víš co. Nebo no. Vesmír vlastně tam byl, jak vzniknul. No a to, že jo, učitel jí to ještě k tomu škrtnul a úplně, že to je prostě špatně. To mi neříkej jako, co tam v té zemi kurva vychovávají za lidi, to je fakt úplně, to není možný. Pak se člověk kouká na ty videa, tyjo, proč jsou Američani hloupí a vidí jako úplně, měli bychom napadnout Francii, kde je Francie, někde tady, ukazuje tam na tu Afriku, víš co. Já, no. Proč bychom je měli napadnout, nevím, mají dobré bagety. No tak od takových lidí ale zase nemůžeš čekat, že úplně něco jiného, ne? Já od nich už nečekám vůbec nic tady po tomhle stylu, jako, ale přijde mi smutný, že to je... čekám další světovou válku. Čekáš? Už se modlíš? Jo. Hele, goblin. Ne. Ho uprchnout. Dobrý. Neboj. Ach jo, takový hovna z něj. Jak to můžeš vědět, prosím tě? Protože tam byly jenom dvě žlutý věci a obě jsou špatné. Ale je fakt smutný, že prostě... To je jak Absurdistán, víš co? Za chvilku to tu bude jak v Absurdistánu. Budem se učit úplně... Budem se učit ve škole o tom, jak zemi stvořil Bůh. No to doufám. Větší hovno jsem v životě neslyšel, ty. Teď tě spálí blesk, ty nevěřící pse. Ale no tak, nejseš muslim, abys mi říkal nevěřící pse. No tak můžu říkat nevěřící pse, komu budu chtít. Ne. Tohle je demokracie, ty nevěřící pse. Muslimové tady teď chtějí zakládat školy, jsem někde čet. A nejlepší, víš co, já si přečtu... Že vlastně chtějí jenom rušit ty školy, co tu jsou. Protože muslimové žádné školy nemají. Jo, no,
Ty jsem někde, víš, že křesťani mají právo tady zakládat školy a že to má ještě nějaká církev, a vůbec nevěděl, že jo, to zajímavé prostě. No a muslimové o to chtěli zažádat taky, ne? A teďkon znáš to, znáš liberární diskutující, co jsou úplně na novinkách CZ, víš co? Takže tam hnedka bylo asi... úplně, muslimové jsou největší zlo, podívejte se na 11. září, muslimům to čiší z očí. Všechny bychom je měli ukamenovat. Fakt mě překvapilo, že tady ta zem vlastně je na tom úplně stejně jak ta Amerika s tou demencí. To... Všechny země jsou na tom stejně jako Amerika s demencí. Jenom jo. My říkáme, že jsme pořád opilí, takže to je z toho. A tak lepší být opilej, než úplně dementní. Aspoň teda... Nevím, no. Jako by to vyšlo na stejno? A ne, národ alkáčů je lepší než národ dementů. Ale asi byli méně produktivní a víc agresivní. Ale tak v Americe máš národ úplně alkoholických dementů. No tak řekli nám, tak Amerika spletli si nás úplně s Čečenskem, že jo, nebo s čím? Já bych si nás taky splet s Čečenskem, ty. To určitě, já si nás spletu pořád vždycky. Odkaď chceš, já jsem Čečenec teda. Čečenec, tak Žižkovský Čečenec. Čečenec ze Žižkova, klasický. Ach jo. No nic, to. A ono je to tou, ono je to hodně úplně televizí, televize je strašná vymejvárna mozku. Televizi bych zakázal. A ty jsem, to každopádně jako, hlavně ty pořady ve stylu Superstar a Hlas a... No na to jsem, teď jsem teďka jednou viděl, tamhle Hlas. Tamhle jsme nebyli, ne? Hele, nebyli. Tamhle nahoře. Jo, tam jsme nebyli. To jsem viděl Hlas a to nechápu. Jak se na to někdo může dívat, já to taky nechápu. Tam vůbec může někdo jít? Je, tady je ten Rift, tak... To ne. Protože, jako... Dobře, nějaké, když zavřu obě oči, uši a umřu, tak potom si můžu říct, že Superstar a tyhle, jako, že tam jako zpěv a něco, nějaký talent. Mm-hmm. O tom se nebudeme bavit. Ale v tom Hlasu, tam prostě ten člověk zaspívá třeba 15 vteřin a potom oni 3 minuty říkají, ty porodci, jak jsou skvělí a ať si vyberou je a říkají prostě, já mám studio, já mám velký auto. No to tam není rytmus, který tam byl minule a říkal, já mám svek. Jo, no. A velké brýle Gucci a topánky za 500 000 euro, ty žebrák. A tak teď je tam ten, že jo? Michal David, ne? Nebo... No ten tam taky, ale ten, jak se jmenuje? Nevím. Znám jenom Michala Davida ze všech, co tam jsou. Ten rapper, hmm. Jo, Vec, nebo Čistýchov, nebo někdo takový tam byl. No, nějaký takový Slovák. Ne, ten Mike Spirit. Jo, Mike Spirit, je tam Mike Spirit. A ten říká, mám auta, mám studia, mám děvky a ty holky na to. Co my s nimi budeme dělat? Přidáte si do harému, ne? Právě to mi přijde jak úplně, nevím, proč by tam někdo chodil poslouchat o tom, jak jsou ti lidé skvělí. Jako chápu, tak... že oni tam chodí, protože je to baví a mají za to... Taky takovou práci bych chtěl, abych celý den říkal, jak jsem skvělý a dostával za to peníze. To je ono. Ale nevím, ono je nejhorší na tom je, že i když tam jako na krásně se dostaneš prostě třeba i do finále, i když to třeba vyhraješ, tak stejně je ti to úplně na hovno a jako nic ti to nedá, víš co? Budeš mít jedno vystoupení tamhle v horní dolní. A budeš mít selfie s Mike Spiritem. Jo, no budeš mít selfie s Mike Spiritem. A jako svek level milion, ale prostě ani to ti nepomůže v tom, aby si z toho udělal nějakou kariéru. Jako když budeš mít hodně štěstí, tak si chytneš v nějakých posraných muzikálech, víš co? Jo, no muzikály, je trash. Tak jako je to takový pro lidi, co neumí pořádně ani zpívat, ani hrát, viď? Jo, no. Ale to je jedno, tak jako, ježiš, tady budu jako do nekonečna chodit furt další. Jo, jdi pryč. Už jdu. A tady je boss, pustý. Ne. Já moc nechápu hlavně mentalitu toho, kdo se tam na to může dívat a posílat tam ještě SMSky, jako. Jo, no. To tam nemůže nikdo posílat, to prostě nejde. To tam ty lidi posílají, že jo? Ale kdo? Proč?
Pokud posíláte, tak napište. Jo, no a napište proč. Proč ne, pro boha? Ne, to ty lidé neví. Proč? Tak jo, no. Pokud znáte někoho, kdo posílá, přiveďte ho na správnou stranu síly, na ty, co neposílají. A jestli znáte někoho, kdo se na to dívá, tak zničte televizi. To je asi jediné, co se dá dělat pro ty lidi. Co děláš? Kontroluješ itemy, co? Dobrý nápad. Jo. A nic není dobré. Nic není dobré. Fajn. Počkej, já ještě tady musím něco zapsat. Jo, tak já si měním skill. Ale nový Meteor Shower. Ukáž, bych si dal místo. To se mi tolik nelíbí. Asi si vrátíme se na chvíli hydru. Cože? Tak jo. Tak co ty zápisáři? Vytrž. Já dojdu tam na to. Už jdem k tomu riftu, ne? Já jdu s tebou. Počkej. K riftu? Ne, ještě. Teď jsme to už prošli. Ještě vlevo dole je. Tam jsme nebyli. Ale no tak tam nic není. Jak to? To vidím na té mapce, jak tam nic není. Vidíte tam dveře? Jako tamhle to. Tak to no. Tak to potom jo. No, no. A nejhorší na tom je, víš co, že to je z těch lidí. Potom vzniknou lidi jako je naše úplně, naše školníková, teda s tím, to je to bída jako svině. Jak to? Takže každý den mi hodinu brečí v kanclu, jak dostala půjčku, ty vole. Ano, už jenom to vzít si půjčku je velmi moudré. Ale tak dobrý, víš co, někdo si prostě veme půjčku a je jedno jako. Nemusíte vždycky úplně špatnej tak vzít si půjčku. Ano, protože ty věci potřebuješ teď a jedno, kolik za ně dáš potom. Přesně tak, ale ne, o to nejde, víš co, jak někdo chce půjčku prostě, já nevím na co, na něco, co je fakt důležitý třeba zrovna teď. Mobil. To jsem právě, to kurva nemyslím, cože? Nelez tam, teď jsi to posral. Proč? Ne, počkej. Jdeme dál. Ne, vydrž. Tak jo, no. No a to, a potom ti prostě řekne něco jako, a proč mi tu půjčku vůbec dávali, teď museli vědět, že ji nemůžu splácet. A jako, co? Co? Co to kurva je za argument, víš co? To jako jiný lidi za tebe mají hlídat, jestli seš svéprávnej v podstatě. Ano, ten člověk nedokáže dělat rozhodnutí, tomu nemůžeme dát půjčku. Vůbec nic nedělej. A už jdeš někam něco dělat? Jo, dopíšu tady, Ježiši. To spěcháš, prosím tě, máme celý věk. Tak já jsem to... tady. Čemu tohle je? Já nevím, ale vždycky se takhle naletěj blbečci. Hustý, zabije všechny. Rychle. Sem. Rychle. Sem. Jo no, pojď mi. Ne. A tady to je. Tady. A tady. Tamhle se dá dojít někam. Jo no. Pustí. Tudy. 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 A tudy. A tady ten chybí. He, tam se nikam dojít nedáš, jo. Co je? Tady. Tady nic. Tamhle. Jo, dá, tady koukej, v tom rohu vidíš? No, to je portál. Hem. Počkej, no, ne, zkusíme všechno zabít. Dobrý. Stejně co, když je, děláš všechny, tak se objeví Super Ježíš a... Super Ježíš.
Jak jsou z parku, jsem 16 pěkně, přijde ti na help Ježíš. To je tak americký Ježíš s M16. Páni. Tak jo, máme všechny, tak můžeme jít do portálu. Ten nic není. A jsou tu dvě truhly. Perfektní peněz. Diamant. Cože? Jsme se tady hodilo zpátky? Trash! Totálka! Počkej, tam nic není, takže... No, už tam, už do portálu. To je tak smutné. No a prostě taky, chápeš to, takýhle lidi ti potom No, budou... takže ti pláče na rameni a co? No a prostě pláče mi na rameni, že jako banka měla ohlídat, aby si nemohla vzít půjčku, víš co? Mhm. Protože prostě... Protože banka cares. Jo no, banka cares, to je takový, je to takový servis pro dobré lidi, banka. Prostě, ano, my vám dáme půjčku, protože vy opravdu potřebujete pomoc, ne protože my chceme víc peněz. A my vám peněz. Vlastně nedáme půjčku, my vám ty peníze jenom dáme. Jo, my jsme vlastně taková charita, my nejsme z instituce, co se snaží vydělat peníze. To prostě nikoho nenapadlo, ne, že banka chce vydělat peníze. Ne, banka vůbec nechce vydělat peníze, že jo. No a pak mi tam prostě cpe, jak za komunistu by se tohle nestalo a to jako... Že no, nebyly banky, mám ne, pravdu. Ne, protože prostě nebyla žádná tyho svoboda vzít si nějakou posranou půjčku, že jo. Tak jako, jasně no, chápu, že pro někoho je asi tyho komunismus úplně úžasná instituce, když prostě nemůže mít svobodu, protože je tak blbej, že využije jenom k tomu, aby si úplně posral život, víš co. Ano. Ale... Ale hustý je, že ty lidi se prostě nikdy nezamyslejí sami nad sebou, víš co, že jako, to jsem asi posral, co, třeba jsem si neměl brát půjčku, nebo třeba jsem neměl asi dělat tohle, jsem asi trochu kokot, víš co. Tak jako, zoufat si, anebo obvinovat někoho jiného je přece mnohem snazší, než jako si říct, to jsem ale udělal chybu. Jo no, absolutní dojebávka prostě. Nejhorší je s tím zasírat ještě jiný lidi, ty. Protože všechny to zajímá, že jo? Protože všechny to zajímá, no jasně. Mě to třeba obrovsky zajímá. Obrovsky mě to zajímá, že to jim musím přepojovat tady kokoty. Který mi říkají, ale jim hrozí tady blablá soudní řízení. Určitě byste to nechtěli a úplně mě to vůbec nezajímá. Já jsem tady prostě... Já mám tady prostě kancelář, jako, mě to vůbec nezajímá, co s nima bude, jako. S těma kancelářema? To by ne, mělo. Tady jako... To by tě nám začalo pršet třeba. Nebo ne, že mě vůbec jako nezajímalo, co bude s našima školníkama, ale fakt jako, prostě co, je to jejich problém, můžou si za to sami, víš co. A jako... Pod tím do města? Tak jo, tak já jdu taky prodat věci. A nejhorší je, že oni ještě k tomu prostě dají číslo jako na tu školu, že jo? Že já je musím přepojovat k ním do bytu, jak idiot. Mluvím tady denně s nějakýma třema bankéřema, ty jo? Kdy jsou úplně... Tam prostě, a to byste přece nechtěla, úplně, mě to úplně prdele, pane bože. Já vás na ně přepojím, ale oni nám to neberou, říkám, ježišmarja. A co jako, já jim teda mám vyřizovat vzkazy prostě, nebo co? Jo, musíš za nima chodit a chtít od nich ty peníze, ty. Jo, no, to by se jim líbilo, co, bankám. Takový poskok, tyjo, ve škole. A samý trash jsem dostal. Už nějak dlouho jsem nedostal žádný item, co by se dal použít, tyjo. Item, co se dal použít? Se nepoužívají. Overrated. Item, co se nepoužívají, jsou nejlepší. Cože? To je hustý, a když takhle naběhnu na ten tvůj prapor, tak se na tebe teleportuju, jo? Ještě to udělám tak dvakrát. Co když naběhnu na svůj? Tak ho můžu měnit. Ty teleportuješ sám na sebe, ano. To se stane. Tam se takhle blesk, jo? Čekaj, chci mít fretky na... Jo, to je ono. A je tohle lepší. No, tohle je nejlepší.
Protni se na mě, ty. OK. A to dám jenom accept. Accept. 49. Z toho jsem špatné boty. Nejsou to Nike, nedají se nosit. A navíc nejsou osazené briliantmi. Velamoc koster. Velamoc koster? Jo, chtěl bych být tak mocný, že kdybych se někde objevil, tak by se lidé měnili v kostry. To je ono. To je prostě úplně incoming, bitches. Kdybys přišel do té školy, opět. Bude ty kostry. Jo, no. Jsi žil sám někde v té poušti a... Ne! Proč jsem to sakra chtěl? Ne, ať už to na nás ani neposílá tyhle ty malý hovna, teď to není žádná zábava. Nemůžu si přidat skilly kvůli tomu, zabij to! Co se stalo? Oni přijdou další určitě. Vlastně ledovou hydru, oh yeah. To je trash. Tak jdem. To už konec? Fakt jo. Já nevím, já si to nepamatuju už. Já jsem to teda prošel včera, ale... já nevím, jak jsem toho poslouchal, ty mašťáky. Mhm. Tak jsem tomu příběhu se teda taky moc nevěnoval, obzvlášť když vím, že ho stejně půjdu ještě... Ví kolikrát. Ne, dobrý. A máme stejně už konec, tak počkej, tak... Díky za sledování a někdy příště. S Bohem!